si kohokoliv, beru si ho, neboť mám právě tu největší kocovinu. Proč piješ na noční šichtě? Mám kocovinu od rána, ty blbko. On přijde. Byl jsi to tak šokovaný, že nic nevydal, ani hlásku. Přišel o sandwich, ty vole, tak prostě jenom, ne, proč? Tak ahoj, já jsem Michal Pohanka. Ahoj! No ale tak ty jsi řekl na začátku ahoj. Jak jsem bez ahoj, já mám říkat, že já jsem režisér, kurva. Ty jsi to řekl. Já pojím honím díšku. Já jsem Michal Pohanka a dabuju v Helluva Boss Moxieho. Pane, to co říkáte a jak se chováte je naprosto nepřípustné. Klid, lásko, ať nemáš jeden z těch svých záchvatů. Jsem v klidu. K dabingu jsem se nějak dostal, protože mě dabing začal zajímat nějak od 4. třídy, co jsem chodil na základku. A začal jsem vnímat jako, kdo koho dabuje, třeba Jan Maxian, SpongeBoba a tak různě, ale k Michalovi skupině jsem se dostal nějak pomocí velice zajímavé náhody, kde jeden uživatel, BrickOMGLOL, mi napsal, jako jestli, nechci, já jsem byl tehdy nějaký nahrávač jako seriálu na YouTube, jsem vždycky se stříhnul a nahrál na YouTube a on mi napsal, nechceš náhodou vydávat Stevena Universe? Já jsem si říkal, ten seriál nějak neznám, co to sakra za seriál vůbec je, tak jsem si to zjistil a pak jsem si nějak zjistil, že v podstatě existuje nějaký dubbing, jako neoficiální dubbing. Chtějí prohodat $100! Slyšeli jsme. Viděli jsme. Já se bojím. Pojďme je nakopat! A říkal jsem si, to je celkem dobrá skupina, mě dubbing zajímá, tak si říkám, tak se tam přidám. No, tak jsem se tam přidal. Ano, překvapení. Michal v podstatě říkal, jsi dobrý, ale já bych tě usadil na Stevena, akorát Stevena dubuju já, takže nemůžu. Tak já si vždycky chráním postavy, jako se ani na něj zlomím ti ruku. Nemůžu tě na něho obsadit, ale mohl bys nějaký tady ty vedlejší role, který by to. Bohužel se to nakonec neuskutečnily ty role. A Michal mě rovnou přetáhl na ten svůj druhý kanál, Michal Steven Kašbar, dubbing všeho druhu. A pak mě tam nějak po nějakých 2 měsících dohodil role Neela. Nemám tušení, co to tady máte za operaci, ale velice mě to sere. Jsem muž vědy. A vy si myslíte, že stačí vzít nějaký sci-fi dohromady a nazvat to laboratoř? No a pak říkal, že bude chtít dubovat Helluva Boss, prvně tam byly nějaký problémy a pak nakonec se k tomu jako dostalo, k tomu Helluva Bossu. Ale původně jsem tam měl dubovat to křičící děcko, ale pak jako jsem poprosil Michala, jestli by mi nedal nějakou větší roli, no a dostal jsem Moxieho. Moxie je takovej gentleman, který jako je hroznej matla, který se snaží všechno udělat dobře, ale zatímco dělá většinou všechno blbě. Možná nemáš sílu v rukách, lásko, ale jsi silný v tom, co umíš. Já neumím používat ruce? Chápu. Já měl jsem to použít o něco dřív, že? Miluju tě, lásko, ale do prdele, Moxie! Pilotu mi přišel třeba jako trošku odlišný jako od těch normálních epizod. Je to asi vývoj charakteru, ale chová se trošku jinak a já osobně u něho jsem si tam snažil jako dát víc jako ten chraplak v těch posledních dílech, ale zatím jsem do toho nějak nešel. No a dneska tě donutím. Dneska mě Michal chce donutit, no. No a jako já už jsem nad tím přemýšlel, jak bych to jako udělal ten chraplak, už jsem si ho jako zkoušel, ale mě pak jako zní ten Moxie až moc jako nabušeně. K sám o sobě si myslím projekt Wifftoon, je to rozhodně příležitost, jsem jako rád, že mě Michal do tohohle projektu jako dostal, že mě jako nechal na té stejné roli, i když jako ten dubbing byl takovej všelijakej, že jo, občas v těch epizodách, ale jsem v podstatě rád, že to a že budu to moct tak pak následně přidat na dubbing forum. Rozhodně udělala zajímavý seriál. Můžu říct, že nikdo s touhle tematikou ještě to netočil.
a je to zajímavý seriál, který jako je úplně novej. A doufám jako, že s tím Hazbin Hotelem jí to vyjde a že bude mít úspěch ten seriál. No počkej, mám si nasadit nějaký sluchátka nebo? Jo. Tady tohle? Jsou tvoje. A moje jsou tyto. Nekoukej se na toho mobilu, to můžu jenom já! Hele, SMS. Ale proč bys mi to... Aha. Teď jo, nemám. Ale proč by mi to někdo posílal? Jedno ale. Okay. Ale, aha, okay.